A nyní přistoupíme k dalšímu bodu jednání, a to je moment, já se nalistuju. Ano, v bodě 7. Je to bod číslo 7. Projednání výzvy veřejné zakázky na proměnu školní zahrady. Máme tady pana ředitele, aby ho požádal, kdyby nám jako objasnil, vysvětlil konkrétní podstatu tohoto bodu. Tak já to jenom velice stručně se budu snažit shrnout. V podstatě při projednávání rozpočtu jsme požádali o to, aby obec nás zaštítila částkou, tuším, že tam bylo 72 tisíc. Obec, škola měla rozpočet obce na provoz nebo na činnost zvlášť a zvlášť tam byly peníze na projekty v případě, že by ty projekty nám byly kladně vyřízeny nebo že bychom prostě ty dotace dostali. My jsme žádost na bezbariérovou školu nedávali v tomto školním roce, protože ani nebyla vypsána, nebyla ta možnost, bude se řešit v příštím roce 2017. Ale podali jsme žádost právě na tu školní zahradu, která byla jakoby řešena tak, že z obce bychom měli dostat příspěvek 72 tisíc, z rezervního fondu školy vyšlo 72 tisíc a zbytek byla žádost na Ministerstvo pro místní rozvoj. V té projektové části, nebo v té části, kdy jsme žádali o přidělení dotace, jsme nebyli úspěšní a řekli nám, že ty peníze nedostaneme, ale že nás zařadí jako náhradníky. Před 14 dny nám napsali, že nás vybrali jako náhradníky, takže úspěšně nám ty peníze dají, což dotace tvoří asi 338 tisíc korun. Zbytek podle toho projektu bychom měli zaplatit vlastně tak, jak jsme se domlouvali původně při schvalování toho rozpočtu. Jde o to, že ty peníze je možno čerpat nějaký rod několika způsoby, protože projekt musí podávat obec na Ministerstvo pro místní rozvoj, tak jsme chtěli vlastně schválit na zastupitelstvu to, že obec souhlasí s podáním těch projektových nebo s těmi projektovými záměry školy a s panem starostou, a myslím, že to projednávalo i na radě, jsme se bavili v tom smyslu, že jsme schopni si zadministrovat ten projekt z části, kterou prostě zvládneme tak, aby jsme si pohlídali všechny termíny a tak dál. Ale součástí toho je schválení zastupitelstvem podání výzvy, abychom mohli oslovit firmy, které by do toho projektu mohly být zařazeny. To znamená, finanční situace je taková, že z obce teď v tuto chvilku by mě, nebo v obecním rozpočtu by mělo být garantovány těch 72 tisíc rozpočtu školy a 338 z té dotace Ministerstva pro místní rozvoj a je tam varianta, že nemusíme to platit předem, ale že můžeme poslat neproplacenou podepsanou fakturu průběžně tak, jak se to bude řešit a to až vlastně v období listopadu. To znamená, i kdyby z hlediska, dneska jsme to právě s panem starostou řešili, i z hlediska toho, kdyby audit nám to nějak rozporoval, tak je dostatek času na to přijmout eventuálně nějaké rozpočtové opatření, ale myslím si, že to ani snad nebude třeba, ale přiznám se, že toto není moje parketa, to nejsou se jistý. Takže tak, jak vlastně to bylo naplánované, tak to vyšlo, i když teda o 3 měsíce později a obávám se, že teda budou chtít, abychom to vyčerpali do konce roku 2016, takže proto jsme požádali pana starostu, já spolu s panem zástupcem Lipnerem, který teda ten projekt jakoby má na starosti, aby jste vy do svého jednání zařadili vlastně tento bod, bez kterého se vlastně nepohneme dál. Ještě jednou opakuju, vlastně žadatelem je obec, ale dohodli jsme se, že budeme se snažit administrovat všechno sami do té míry, kterou nám to vlastně umožní. Kdybyste se chtěli k tomu cokoliv zeptat, je to projekt, který jsme si nechali zpracovat od zahradní architektky na proměnu té školní zahrady. Nevím, jestli jsem vám ho tady ukazoval, bylo to řešené na školské radě, pokud kdo jste členy školské rady, tak jste ten projekt viděli. Není problém ho
potom k nahlédnutí dát. Jedná se o to, že ta školní zahrada by měla mít více funkcí, nejenom prostě pozemek na práci, měla by tam být část jakoby odpočinková pro školní družinu, kde budou i nějaké herní prvky, část, která bude pořád zaměřená na ty klasické rýče a motyky, a část jako bylinková zahrada, pak ještě nějaké, předpokládáme, nějaká pergola nebo zastřešení té učebny v přírodě, která tam je, projekt řešena nějakou plachtou, uvidíme ještě, jak toto bude eventuálně změnit nebo ne. Takže ten projekt je zpracovaný a podle něho vlastně na základě něho oni nám dali tu dotaci. Chcete se dotázat tady k tomuto bodu na určité věci? Jestli můžu, já nevím, jestli vůbec rozpočtu opravdu jsou ty peníze, myslím, že něco řeší. Tak my jsme se s tím zabývali, říkám, já tady mám i jako zápis ze zastupitelstva obce, kde se píše, zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova vzalo projektové záměry základní školy Kostelec u Holešova na rok 2016 na vědomí a schválilo podání žádostí o dotaci na Fondu pro místní rozvoj na projekt úprava školního pozemku v celkové hodnotě. Bylo tam napsáno částka 485 000, to se asi změnilo se spoluúčastí obce. Takže my už jsme to projednávali někdy v prosinci 2015 a vlastně ono to takto nějakým způsobem trvá. A v rozpočtu se vyčlenily prostředky, ale vyčlenily se prostředky jenom na tu spoluúčast. Jo? A já jsem měl obavu právě v tom, jestli bychom museli všechno nejdříve zafinancovat, že by měl být celý ten projekt jaksi pokrytý tou částkou, ale pan zástupce mi poslal dnes nějak kolem poledne informaci a skutečně tady se píše, že vlastně každá faktura, která přijde, tak se zašle na ten fond a vlastně obec to vůbec nemusí platit, že ten fond to uhradí. A já teď nevím, jestli to jde do České národní banky pro nás a potom my to přeposíláme. Do výše té dotace samozřejmě. Ano, takže nejsou si 100% jistý, paní Tomičková tam dnes ještě není, ale já jsem taky o tom, nad čím já jsem přesvědčený, je jedna věc, ale nesmíme narazit na problém, že by to mělo být jinak. Ale my prostě jsme vyčlenili v obci částku jenom na pokrytí toho dofinancování. A tady nám říkají, že je to možné hradit, jako poslat fakturu na fond a oni nám pošlou peníze. Tím mě logicky vychází, že bychom v rozpočtu nemuseli mít tu částku celkovou jako vyčleněnou, když nám to fond zastřešuje. Tak já tomu rozumím. Já jsem ještě, bych se zeptal, počítal se s tím, že by se ve smlouvě s dodavatelem to ošetřilo tak, že nebude se jít podle jeho splatnosti, ale že vyčká proplacení. Tam jsou přímo i pokyny, ano. Že by měla být splatnost tuším 30 dnů minimálně a věřím tomu, že ty firmy budou schopny se dohodnout. Ale že občas po státu trvá, přijde tam něco, možná by bylo dobré to v té smlouvě vlastně v tom zadavacím těch podmínkách. Aby o tom věděli, že to bude přes ten stát. Ale jsou počítali s tím, že to dostanou peníze, až to stát zaplatí. Ano. Ano, to by bylo dobré do té smlouvy určitě dát. Je to tady takto popsáno, že se má faktura vyhotovit ve třech vyhotoveních, jedna pro obec, jedna pro fond a jedna pro toho, dá se říct, zhotovitele. A je to tady popsáno přesně, jak by se mělo postupovat tak, aby ten tok byl zajištěn. Jenom jestli můžu, ještě tam je možná jediný technický problém, který jakoby já vnímám, je ten, že vlastně těch 72 tisíc druhých, tak aby se naplnilo těch 140 asi 5, se bude vlastně čerpat z rezervního fondu školy, takže vzhledem k tomu, že obec je žadatel, obec to bude platit, tak z rezervního fondu školy by se na účet obce převedlo potom, to nevím, jak ten audit tam bude schopen vnímat, ale vzhledem k tomu, že ten projekt byl schválen, tak snad to bude. Tak škola je náš, jak my jsme říkali, že škola organizace a tak dále, jako to by neměl být problém. Já musím, že to je vykomunikovat a zjistit vlastně pokoří. Tak, chcete ještě dotazy k tomuto bodu? Pokud ne, tak přečtěte návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova schvaluje výzvu k podání nabídek proměna školní zahrady a prostoru přilehlého základní školy Kostelec u Holešova. Nevím, říkajte. Já nevím, já teďka mám určitou pochybnost.
že my nemůžeme, my bychom měli schválit, že obec podá tuto výzvu. Ano, podání výzvy, no. Podání výzvy, ale ne, ne jako změní té výzvy, když tady teďka zatím není ta výzva. Je tam, je. Ano. Rozpočet a pak ten projekt. Tak to, já jsem teda přehlédla. Ne, ale já to mám zvlášť, že výzva k podání na výdek, jo? Já si myslím, že ten text tady je napsaný, že by měl být správný. Takže ještě jedno. Takže zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova schvaluje výzvu k podání na výdek pro mě na školení zahrady a prostoru přilehlého základní školy Kostelec u Holešova. Tak, kdo souhlasíte s tímto návrhem na usnesení, zvedněte ruku. Tak všichni, 15, děkuji.